Četl sloup se nachází na Vyšehradě od roku 1888. Podle pověsti sem prý sloup přinesl sám Čert z Fíma v sázce o duši jakéhosi nešťastníka. Uložil Čertu, že musí přinést na Vyšehrad sloup z kostela Fímě, a to dřív, než kněz doslouží mši svatou ve Vyšehradském kostele. No, dušička byla asi Čertu vzácná, tož letěl vychem do Fíma, vzal sloup z plného kostela a pekelnou rychlostí letěl zpět na Vyšehrad. A sloup tam stojí dodnes.